Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice Monary. Jak jinak, vy už to poznáte prostě na dálku, že za mnou je kolekce, kterou tak milujete. Všechny milovnice minulé kolekce, která byla dozelená, byla tam černá, zelená, mechově zelená, spíše olivově zelená. Našli byste tam všechny odstíny té zelené, která patří právě k podzimu, tak zpozorní, protože za mnou je zajímavá kolekce, která se dá napojit na tu zelenou. A nebo prostě milujete tuto andělskou barvu, která je taková lehká, béžová, krásně se kombinuje s lomenou bílou, ekry, která mimochodem sedí téměř každému barevnému typu. No a tyhle ty barvičky, tyhle ty odstíny skutečně rozzáří, dodají vám na síle, dodají vám takový ten pocit té svěžesti, přestože venku může pršet a plískat, ale už se nám podzimní listy barví do barviček, takže myslím si, že podzim bude všechno jenom nesmutný, protože se podívejte do přírody a ta vás vždy nabije optimismem. Jsme u věcí, které už jsou teda více teplé, už zateplujeme, vidíte za mnou opět bundu, o které si budeme povídat, vestičky. Na všechno se podíváme, opět tento díl bude spíše ukázkový, protože Monary prostě takové je a já bych chtěla, abyste viděli na těch kouscích ty detaily, které tady jsou. Povíme si samozřejmě pár fígů a typu triků, jak kombinovat barvičky, proč to funguje a proč to nefunguje. Takže bude to hodně o barvičkách a strukturách. A nyní se pojďme podívat na video. Já děkuji kolegyňkám, které tak skvěle se mnou předvedly prostě modu bez mola a ukázaly vám ty kousky na sobě. Protože často říkáte, ano, je pravda, říkáte, že na mě to prostě vypadá jinak. Já to chápu, protože jsem vyšší, mám 174 cm a většinou třeba tyto šaty by mi končily někde pod zadečkem, kdežto třeba kolegyně Jana je má normálně klasicky nad koleny, tak jak většina žen na druhé straně bude mít. Aktuálně tuto kolekci najdete na www.lagabriela.cz a pojďme se věnovat zateplování a jak vrstvit, jak s tím pracovat, jak nosit vesty a co je vlastně všechno za mnou. Já začnu u čepic, protože aktuálně právě na našich stránkách máme nové čepičky, tyto čepičky. Proč je tak blahořečím, proč říkám, že jsou skvělé? Ženy, já jsem lepší čepici na hlavě nikdy neměla. A já nejsem moc milovník čepic, ne každá mi sluší a tahle mě zaujala, protože je dámská, má krásný výplet, máme ji hned ve třech barvách, takže určitě se podívejte, jestli by se vám nějaká ta čepice nehodila do vašeho šatníku, protože jsme je právě vybrali v takových barvičkách béžová, pak je ta temnější béžová a šedá, tak aby se krásně dali zkombinovat. Co je na nich ale mimořádného? Nejsou to hutné tlusté čepice, přesto kryjí partii uší. A ta partie uší je tady zdvojená, přestože ta čepička je jinak tenká. Takže výborný počin značky Fras, která dělá jenom doplňky, dělá jenom šály a čepice. A tím pádem samozřejmě patří mezi mistry v oboru. Takže jestliže se vám líbí tento kousek, tak já vřele doporučuji. Máme nějaké zásoby, ale není jich mnoho. A nejčasto se dá doobjednat u dodavatele zrovna tento artikl. Určitě se podívejte na e-shop v tom smyslu, že přibyly nové šály, tady teda kávová zrna,
tahle šála mě baví, protože ona je takhle do šikmin. Je úplně jiná, netradiční, dutinková, jemná a jsou tam teda kávová zrna, takže jestliže jste milovnice kávy, což my na obchodě vlastně jsme všechny, tak můžete mít kávu stále s sebou. A nebo jsou tu báječné tunely s kostkou, která právě zosobňuje Fras. Fras začal tady s těmito kostkami a tady se podívejte, jak skvěle vypadá na béžové ta červená, šedá a černá. Takže já přele doporučuji zase pro ženy, které nechtějí ztrácet čas, berou to jako ztrátu času, tu úpravu svého zevnějšku ráno, nemají prostě na to čas, nějaké vázání šátku nebo něco s tím, na ně nechoďte. Tak když mi přijde takováto žena, tak prostě jí doporučím tunel, protože uděláte raz, dva, tři. Jak snadné. Je to jednoduché, přitom hřejivé a výborně to vypadá jak teda k kabátům, oversize kabátům, které jsou teď aktuálně velmi trendy, anebo teda i k těm nylonovým bundičkám. Když už jsem u těch bundiček, tak vám ji přiblížím, protože toto znáte. My máme teďka aktuálně na e-shopu, teda máme, no. V nějakých velikostech tam ještě je, tady tuto v zelené a v černé. Ano, je to ta s lampasem vzadu, tady vidíte, že lampa zde do béžové, do černé a do stříbrné. A tahle barva, já vám něco o té barvě musím povědět. Tato barva totiž sluší téměř každému. Tu bundu, kdo vzal na sebe, ať už to byla moje vlastní maminka včera, kolegyně nebo i pár zákaznic, kterým jsme to teda vyloženě vytáhli z bedny, tak wow, to je prostě kouzelná barva, která prozáří, rozzáří a je mimořádně, já bych řekla, andělská. Takový ten dojem z toho máte, že vás nabíjí energii, pozitivní energii. Takže máte to teď těžké, cítíte se třeba pod napětím, není to úplně pro vás snadná doba. Pořiďte si světlé barvy, nechoďte do tmavých, protože tmavá vás jakoby uzemňuje. Ta světlá vás rozzáří, takže i tato vesta, jestliže máte v kanceláři chladněji, tak si za moment řekneme, jak vrstvit, jak pracovat s vrstvami, protože většina žen v České republice vůbec neumí vrstvit, nesnáší to. Já jsem celé zimy poslouchala, jak je vám horko v kancelářích, jak potřebujete krátké rukávy, tenké halenky. Letos to neslyším, to znamená, musíme změnit trošku myšlení, jak se do té kanceláře oblékat a my vám hned řekneme, jak prostě vrstvit tak, aby vám zůstalo teplo po celý den, když jste v kanceláři, na co si dát tedy pozor. Nebo je nikdy nevyzkoušeli a koketují s něma poprvé. Pamatujte na to, vesta je tady od toho, aby vám zahřála partii trupu, ale samotná vesta často nestačí, takže jestliže skutečně je vám zima, pamatujte na všechny vrstvy, vy musíte vytvořit na té kůži prostě více vrstev, aby tam vznikaly ty vzduchové kapsle, které vlastně, když vy samozřejmě produkujete teplo, tak se vlastně ohřívají ty jednotlivé meziprostory a tím pádem pocitově je vám mnohem teplej. Zapomenuté tílko. Teď se řeknete spodní košelka, tílko, známe to všichni asi z dětství, jak nás ty maminky dělali. Tílko, pak tričko. Ale oni to nedělali náhodou. Oni dobře věděli, že když si vezmete tílko na tu partii trupu, tak máme první vrstvu, která nás hřeje.
Ty z vás, kterým je velmi, velmi zima, tak si pořiďte tričko nebo tílko, spodní tílko z merino vlny. Ta zahřeje úplně na 1000%, samozřejmě nesmíte být alergik. Druhá vrstva může být už v podobě této, tady je třeba modal z viskozu a s elastanem, váš nejoblíbenější materiál, to tričko je mimořádně příjemné, takže opět ženy, které třeba netrpí tak na tu zimu, tak vynechají tu spodní vrstvu a dají si rovno toto tričko, které, ale pozor, má dlouhý rukáv. Proč je to tak důležité? Ten dlouhý rukáv kryje partii zápěstí. Zápěstím, kotníky a hlavou odchází největší část tepla. Takže ono paradoxně, milujete tři čtvrteční rukávy, nesnášíte dlouhé rukávy, tak si pořiďte jenom tady na tuto část, v podstatě něco vlněného, jako byly takové ty nápletky. A můžete psát a bude vám teplíčko, protože zakryjete ty partie skutečně odkud odchází to teplo. Teď si možná smějete, proč vám to říkám zrovna teď. No víte, u nás na prodejně my nikdy nesmíme mít příliš přetopeno. Protože když jste chodili kdykoliv před 7 lety do prodejny v těch kabátech, tak my tam nemůžeme mít jako v té prodejně prostě třeba 25 stupňů, protože vy byste tam umřeli horkem. Takže v podstatě my jsme vždycky topili na méně, aby my jsme vám sice sundali kabát, pověsili, nebo jste se rozepli, ale vždycky jsme topili na méně a tak jsme řešili, jak zůstat v teplotním komfortu, jako aby jsme my byli v teplotním komfortu. A řešili jsme to síťovinkami od Beaty Heyman, jako podvlékacím prvkem. Určitě kotníky musí vždycky zakryté. Lépe 3 vrstvy a sundávat než 1 vrstvu a pak řešit, jako jak s tím pracovat. To jsou takové malé návody z praxe, které my využíváme po celou dobu, protože my prostě topíme po celou dobu na menší stupně. Právě z toho důvodu, co jsem teď řekla. Vesta, kterou jsem před chvíličkou sundala, je skvělá v tom, že je trošičku dál od těla, tím pádem tam vzniká větší vzduchový prostor a ten se ohřívá od vašeho těla, takže ještě více hřeje než třeba tento kardigan, ale do kterého se právě můžete zase zabalit. Stačí si koupit broš nebo zicherkovou broš. My budeme dávat určitě do měsíce, tam budou doplňky ve stylu šperky, brože. Myslíme také už na Vánoce, abyste si třeba mohli vybrat nějaký kousek pro své blízké, protože letos ta bižuterie je skutku jako překrásná, to je snová záležitost. A máme tam i takové špendlíky, které jenom jako píchnete do toho svetru a jdete. Je to velmi rychlé. Nebo můžete samozřejmě přepásat páskem, je to čistě o vás. Proč ho mám na sobě? Vidíte, že se dají rolovat rukávy, takže ty, které nemají tak dlouhé ruce jako já, tak si to zarolují. Ty, které mají dlouhé ruce jako já, tak já se jí, protože jeden z mála svetrů, který je skutečně dlouhý na ty ruce. Co mě tady baví, tak je právě zajímavý prvek, který vychází z takové té stylovosti, trendovosti. Takže nejedná se o kardigan, který byste vytáhli nějaké babičce ze skříně a jako vypadali jste, že to není úplně aktuální, tak tady vidíte, jak je on je i řešený, jakoby tak, aby seděl, aby protahoval líný do výšky. Kapsy ty jsou ryze praktické a vlastně pár takových kamínků na prozáření. Prostě víte, že kamínky jsou monády, často to používají a dává to těm věcem takový šmenc. Pojďme teď ještě se podívat, co je tedy za mnou. Já bych určitě ráda oblékla vestu ještě z nylonu. Protože ta nylonová vestička s tím čokolády, temné čokolády, je luxusní. Tak mi to tam spadlo. Tak. To je prostě krása. Ten materiál je totiž úplně jemně ulinkatý. Ten nylon není takový úplně tuhý, pevný. Kdo nemá rád ty pevné materiály. A má až takový sametový odlesk. Odnímatelná kapuce, je to prostě záležitost, kdy si ji můžete sundat, nemusíte, podle počasí. Výrazné kapsy, které záměrně tam rastrují postavu, dvoucestný zip, ryze praktická záležitost, třeba i do auta, pokud jezdíte autem. No a tady tento odstín ekry s čokoládovou temnou, za mě absolutně nádherná kombinace. V té čokoládové tady ještě objevíte bundičku, která je zase opět ta klasika. Neopren rukáv, náplety zde, potom opět stahovací tunýlky v oblasti tady partii krku a čokoláda. Už je teda zateplená ze všech stran, nemá ty boky pružné, ale je vyštíhlená, takže určitě, jestli máte zájem o tu bundu a nejste si jistá třeba přes prsa, tak radši napište, ať vám změříme velikost.
Jedna z otázek byla, jestli jde kombinovat čokoládová s černou. Já jsem vždycky říkala, jako ano, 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 ale je velmi vhodná pro typy žen, které jsou tmavé, s tmavým podtonem v pleti, jako ne úplně bílé, jako jsem já. A ještě je krásné, když mají třeba čokoládové oči, takové ty temnější typy. Jako je třeba naše Jana, tak těm bude slušet tady tento odstín té černé s tou čokoládovou úplně, prostě to bude nádhera. Takže konečně i pro ně něco. Logování, brandování v kamínkách, vlastně jenom takové, dá se říct, tom v tom, velmi krásné. No a já už se dostávám k těm šatům, protože ty šaty jsou prostě topka. Šaty s vyšší gramáže, bavlna, je to něco exkluzivního, teplejšího, kapsy, zase brandování a tady prostě opět veškerá pozornost nahoru, taháme ji nahoru a tady už je takový ten detailík. Ty šaty, na kom jsem je viděla, tak se líbily. Prostě neuvěřitelný kus, neuvěřitelný počin z Monai. Jsou zde i překrásné trička, které teda jako vy ženy milujete, model s viskózou, tříčtvrteční rukávek, teda otevřenější výstřih, no a ty kamínky na grafice. Ano, vedeme si tady tygra, doprovází nás tygr ve městě, takže zase odkazy na sílu a na to, že vlastně překonáte všechny překážky, když jenom chcete a máte v sebe víru. A další tričko, které je nádherné, protože má ty ombre efekty přilívání barev z jedné do další. A tady teda se objevuje i lehká zelená, šedá, béžová a zase opět vidíte vertikálu, takže protahujeme postavu do výšky. Krásný materiál. A na koho by kombinace černé s čokoládovou byla příliš, tak se tady objevuje ještě tento svetřík. On je takový zase ten dutinkový, takže jemný, na omak jemný, hladký, ale přesto jako zahřeje velmi, velmi, velmi. Je to 100% bavlna pro ty, které nemůžou nosit vlnu. Kapsička, detaily na rukávech. Tady je relax time na rukávu a tady prázdno, ale je tam nechaný ten lampas. A opět stojáček, ale od krku, když byste chtěli ke krku přitáhnete, bude foukat venku. Takže taky skvělá volba. A vrátíme se oklikou právě do té béžové. Tady máme teda melange efekt, takže melírování v odstínech béžové. Zase tady je vlna, je to vyštíhlenější vesta, která se hodí právě na ty trička, na roláky nebo na košile. Výborně vypadá. Výborně vypadá k sukni, výborně vypadá ke kalotám, je to nádhera. No a svetřík, který je ňuňu. To je prostě, já zbožňuju tyhle typy svetru. Tam se právě vytváří největší místo pro ten vzduch, protože ta vlna má v sobě ještě, když byste rozřízli vlákna vlny, rozřízli vlákna bavlny, tak uvidíte, že ta vlna tam má prostor, který se vyplňuje právě vzduchem a vlastně hřeje. Jsou tam zlatisté odlesky, abyste viděli úplně zblízka ten svetřík, jak vypadá. No a pojďme ještě na poslední kousek, který vám prostě musím ukázat. Jste milovníkem věcí dva v jednom? Já určitě, protože když prostě se balíte třeba na nějakou cestu, tak nechcete tahat velký kufr, nevíte, jak bude, nevíte, na jakou příležitost třeba se dostanete, takže je fajn mít prostě dva v jednom. A tady tento kousek od Monari je prostě mimořádný. Aktuální střih à la bomber, to znamená zkrácený střih, zkrácený téměř do pasu, ale není to pasová záležitost, je to mírně pod. A tady vidíme, že vlastně je to chloupek, je to kožíšek s kapucí, takže něco jinak. No a když udělám takto, tak z toho máme nylonovou bundičku. Takže rázem se stává kožíšek, ta hřejivá vrstva vevnitř, takže zateplovačka a máme vlastně nylonovou bundičku. Jsou tady kapsy na obou stranách, je to mimořádně do detailu zpracovaná bundička, která určitě bude hřát, takže ať už na šaty, ať už na sukně, jestli máte třeba rády kašmírové silonky a k tomu nějaké šatičky a pak v zimě prostě kozačky a na to bomber, protože tam je to lepší, že je to zkrácené, tak já vřele doporučuji. Super jsou tady samozřejmě bílé kalhoty, které mám celou dobu na sobě.
Ty jsou uchvatné ženy, to je materiálek, to je jako teplákové, ale není. Je to klidně k podpatkům, je to klidně k teniskám nebo k těm vyšším botám nadchodníčkovým. A ještě tady jsou vlastně džíny, které již znáte v té zelené verzi, tak přijeli v černé verzi. Vy víte, že monáry prostě džíny umí, takže tady tyhle ty denimky jsou top. Ale čas pokročil a je třeba už skončit, takže já vám vřele děkuji za všechny objednávky. Všech si vážíme, děláme všechno pro to, aby u vás to zboží bylo co nejrychleji. Já se omlouvám trošičku za ten svátek, tam jsme měli výpadek, my to víme, ale doženeme a doháníme úplně všechno, takže děkuji, děkuji za každou vaši objednávku. Každé si ceníme, každá je pro nás důležitá, aby jsme mohli takhle točit pořady a setkávat se s vámi, takže posílám vám srdíčko, děkuji velice. Někde tady bude lítat odběr, odběr kanálu, to je to kolečko s naším logem, takže když na něj kliknete, tak v podstatě odebíráte náš kanál a jakákoliv změna, novinka se vždycky přihlásí, abyste byli obeznámeni o tom, co děláme, jak děláme, kdy je pořád, nějaké změny a tak dále. A já vám přeji, užijte si každý den, nadcházející víkend, běžte do přírody, pokud vám to práce dovolí, počasí dovolí, načerpejte tu krásu z těch barevných listů, protože to je skutku nádhera, země začíná kouzlit předtím, než přijde zima, takže pojďme si to ještě užít a užijme si každý paprsek slunce, který na vás, na nás dopadne. Děkuji, že jste a mějte se velmi pěkně. Příští čtvrtek 18:00 opět Móda bez mula s La Gabrielou.